A co vlastně děláte? Já se zabývám tím, jak se rostliny a živočichové, když je lidé přenesou z oblasti, kde jsou doma, někam, kde nikdy předtím nebyli, tak co se tam potom s nimi děje? Rozumíš tomu? Ne. Invazní ekologie, že ano, mám pravdu. To je něco jako... Co, jako válka světů? Nebo Star Wars? Ne, takhle dramatické to naštěstí není. Třeba, že taková známá invazní rostlina právě u nás, bolševník velkolepý, bývá někdy přirovnávána k trifidům. Nebojte se, že ty kytky vás sežerou? Nebojíme, my tam máme zahradníky. A je vůbec možné i prakticky navrátit přírodu do toho stavu, v jakém byla před x lety? To není cíl, ale je třeba se snažit, aby ty škody, které tedy těch invazí rostlin a živočichů, aby byly co nejmenší. A víš, co to je botanický ústav? Ne. Tam studujeme rostliny. Když si představíš třeba domácí kočku, a když třeba lidé tu kočku převezli, nejčastěji se to děje na ostrovech, tak ta kočka na těch ostrovech vlastně neměla žádného přirozeného nepřítele. A protože je to šelma, tak tam potom chytá ptáčky. Té kočce se potom to je invazní organismus a tímhletím se zabývám já. Jo, tak to už chápu. Já mám rád botaniku už od dětství, co vy? Já v podstatě jsem k biologii v širším slova smyslu tíhnul taky od dětství a botanikou jsem se začal zabývat zhruba ve 14 letech a měl jsem to trošku v genech, protože můj otec byl botanik. Petře, ty si to možná neuvědomuješ, ale my jsme se vlastně potkali někdy před 40 lety na legendární koleji Albertov a vnímal jsem tě jako sympatickou dlouhovlasou máničku. A to bylo pochopitelně výrazem nějakých tvých postojů a názorů proti kariérnímu svazáctví a tak dále. Mezi studenty jsi byl osobností požívající značný respekt. A máte nějaké uznání nebo nějakou cenu? Já jsem cen získal několik, ale čeho si považuji možná nejvíc je, že pravidelně bývám zařazen v té databázi vědecké literatury mezi 1% nejcitovanějších vědců světa. A vy ty kytky trháte? Někdy je trháme, ale většinou jenom zapisujeme, co tam roste. A co vás na vaší práci vlastně nejvíce baví? Jasně, vždycky se říká, jako je to ta zvědavost, ta touha po poznání, co člověka žene, ale musím říct, že čím jsem starší, tím víc mě baví ta práce s mladými, se studenty. To je možná dneska větší jakoby dobrý pocit té práce, než to bádání vlastní. Jsem byl nesmírně potěšen teď v poslední době, když po zásluze se objevily návrhy na udělení ceny Neuron pro profesora Piška, pro tebe a také, když se díky tobě vlastně celá ta záležitost začala velmi přibližovat v médiích a to je, myslím, něco nesmírně cenného. To totiž pomáhá přibližovat obecně vědu široké laické veřejnosti. A co děláte vážně rád? Já dělám vážně rád dost věcí, ale já v podstatě vážně rád pracuji. Profesora Petra Piška oceňujeme za významný přínos v oblasti biologie. Konkrétně za jeho kvalitní práci v invazivní ekologii a za světový věhlas v jeho oboru.